Věděli jste, že na Zemi existuje místo známé jako brána do pekla, kráter, který hoří už více než 50 let nepřetržitě? Že je na planetě místo, kde padá tolik blesků, že noc vypadá jako den díky množství světla? A že existuje červený vodopád, který krvácí z ledu Antarktidy, jako by sám ledovec neustále krvácel? Naše planeta ukrývá místa, která posouvají podmínky až na absolutní hranici. Kouty, které vypadají jako ze jiné planety, kde příroda vzdoruje všemu, co považujeme za možné. Dnes objevíte 35 geografických faktů o nejextrémnějších místech Země, skutečných scénářích, které ukazují, jak daleko může zajít nemožné. Začněme číslem 35. Vesnice, kde slunce nezapadá 4 měsíce. V Longyearbyennu, nejsevernějším trvale obydleném místě na planetě s více než 1000 obyvateli, slunce nezmizí za obzor od konce dubna do konce srpna, ale opravdu extrémní není jen půlnoční slunce, ale i jeho opak. Od konce října do poloviny února polární noc ponořuje město do téměř naprosté tmy více než 100 dní v kuse. Během tohoto období slunce nevystoupí nad obzor ani na minutu a jediným zdrojem přirozeného světla jsou měsíc, polární záře a modrý odraz arktického ledu. Tento radikální světelný cyklus má měřitelné účinky na psychiku i biologický rytmus více než 2000 obyvatel. Úřady dokonce regulují používání zbraní. Při opuštění městské části je povinné nosit pušku kvůli přítomnosti ledních medvědů. Jejichž počet na souostroví převyšuje počet lidí. Navíc město hostí Světovou banku semen, vybudovanou ve vedlejší hoře, připravenou odolávat jaderným válkám i tání trvalého zmrzlíku. Ve velmi málo místech na světě geografie tak absolutně ovlivňuje každodenní život. 34. Nejizolovanější trvale obydlené místo na planetě. Uprostřed jižního Atlantiku leží Edinburgh of the Seven Seas, jediná obydlená lokalita britského souostroví Tristan da Cunha. Nachází se více než 2400 kilometrů od nejbližšího pobřeží v Jihoafrické republice, což ji činí nejvzdálenějším trvale obydleným místem na světě. Nemá letiště. Jediným spojením je loď, která může trvat téměř týden, než přijede z Kapského města a která pluje jen několik cest ročně. Impozantní je, že celá komunita, méně než 300 lidí, pochází z pouhé hrstky původních kolonistů z 19. století. To vyústilo v tak jedinečnou genetickou koncentraci, že určitá příjmení převládají téměř na celém ostrově. V roce 1961 byla vulkanická erupce příčinou úplné evakuace obyvatelstva do Velké Británie, ale většina se rozhodla o 2 roky později vrátit na svůj aktivní vulkán, raději než žít ve městě u 33. Silnice, která protíná nejchladnější trvale obydlené místo. V odlehlém městě Oymyakon ve východní Sibiři byla v roce 1933 naměřena oficiální teplota minus 67,7 stupňů Celsia, považovaná za jednu z nejnižších naměřených na trvale obydleném místě. Méně známý detail je, že Zem zůstává tak zmrzlá, že těla nelze pochovat, aniž by se nejprve po několik hodin zapálily ohně, aby se permafrost změkl. Každodenní život závisí na strojích, které musí být neustále v chodu, aby vozidla nezmrzla do nefunkčních ledových bloků. Jedinou hlavní přístupovou cestou je takzvaná silnice kostí. Část byla vybudována nucenou prací v éře stalinských represí. Pod asfaltem a štěrkem leží tisíce vězňů, kteří zemřeli během její stavby. V zimě se dech na vzduchu mění v viditelné krystaly a řasy mohou být zmrzlé k sobě. Zde chlad není roční období, ale trvalý geografický stav, který utváří každý aspekt existence. 32. Nejvyšší poušť, jakou si dokáže představit lidská představivost. V srdci pouště Atacama se nachází oblast poblíž města Calama, kde nebyly zaznamenány žádné měřitelné srážky více než 400 let. Podle paleoklimatologických studií některé sektory půdy jsou tak suché, že jsou chemicky podobné půdě na Marsu, což je důvod, proč NASA zde testovala přístroje určené pro vesmírné mise. Některá meteorologická stanoviště zaznamenala celé desetiletí bez jediné kapky deště. Skutečně extrémní však je, že přes tuto absolutní suchost pod povrchem existují akvifery a mikroorganismy, které přežívají v extrémních podmínkách.
V určitých výjimečných ránách přináší pobřežní mlha zvaná Kamančaca jedinou dostupnou vlhkost, umožňující endemickým druhům kvést téměř zázračně. Je to místo, kde život drží na velmi malých zlomcích vody a vzdoruje tomu, co považujeme za obyvatelné. 31. Ostrov, který v Japonsku mizí a znovu se objevuje. V japonském souostroví je malý ostrov Aoshima, známý svou nepřiměřenou populací koček, která výrazně převyšuje počet lidí. Nicméně extrémem není jen poměr koček, ale jeho geografická zranitelnost. Ostrov má pouze několik set metrů délky a žádnou významnou infrastrukturu. Je úplně závislý na trajektu, který může být kvůli špatnému počasí zrušen i na několik dní. Extrémní stárnutí lidské populace, kde je průměrný věk výrazně vyšší než národní, přivedlo ostrov na pokraj úplného opuštění. Pokud poslední obyvatelé odejdou, Aoshima by se mohla stát jedním z mála míst na světě, kde zavlečený druh ovládne území bez trvalé přítomnosti lidí. Je to mikrosvět, kde ostrovní geografie a izolace obrátily obvyklou hierarchii mezi lidmi a zvířaty. 30. jezero, které může proměnit zvířata v kámen. Na severu Tanzanie leží jezero Natron, jehož vody dosahují pH přes 10,5 kvůli vysoké koncentraci uhličitanu sódného a dalších sopečných minerálů z nedaleké sopky Oldoinio Lengai. Tato extrémní zásaditost může skamenět zvířata, která v jeho vodách zemřou, čímž je uchovává v téměř sochařských pózách. Přesto je jezero hlavním místem rozmnožování milionů zakrslých plameňáků, kteří si vyvinuli unikátní adaptace, aby přežili v tomto korozivním prostředí. Jejich nohy a kůže zvláštní odolávají chemii, která by pro jiné organismy byla okamžitě smrtelná. Je to drsný příklad toho, jak může být chemicky extrémní prostředí zároveň specializovanou ekologickou rezervací. 29. Město, které klesá rychleji než Benátky. Ačkoliv jsou Benátky proslulé svým klesáním, části Jakarty padají mnohem rychlejším tempem, s oblastmi, které se za poslední desetiletí propadly více než 25 cm za rok. Masivní čerpání podzemní vody způsobilo, že celé čtvrti jsou nyní několik metrů pod hladinou moře. Na severu města už některé čtvrti závisí na obrovských hrázích, aby nebyly trvale zaplaveny. Situace je natolik kritická, že indonéská vláda zahájila stavbu nového hlavního města na ostrově Borneo. Jakarta tak čelí nejen globálnímu zvyšování hladiny mořské, ale i vlastnímu geologickému kolapsu vyvolanému lidskou činností, čímž se stává jedním z nejextrémnějších městských experimentů na planetě. 28. Nejhlubší místo oceánu. Na západním Pacifiku se nachází Mariánský příkop s nejhlubším známým bodem zemské kůry, Challenger Deep, který dosahuje téměř 11 000 metrů pod hladinu moře. Tlak na dně je více než tisícinásobný oproti atmosférickému tlaku na hladině, což by mohlo zničit běžnou ponorku jako konzervu. I přes tyto podmínky byly nalezeny formy života přizpůsobené naprosté tmě a teplotám blízkým bodům mrazu. V roce 2012 sestoupil filmař James Cameron sám na dno v speciálně navržené kapsli. Dole v hadálním pásmu geografie přestává vypadat jako zemská a mění se v mimozemský svět ukrytý pod kilometry vody. 27. Sopka, která hoří bez ustání. V kráteru Darvaza v Turkmenistánu zuří oheň již od roku 1971. Známý jako Brána do pekla. Tento obrovský kráter vznikl, když sovětská vrtací souprava zřítila do podzemní propasti s plynem. Aby zabránili úniku toxického metanu, rozhodli se inženýři oheň zapálit, očekávajíc, že zhasne během několika dní. Více než 5 desetiletí poté plameny stále pohlcují podzemní plyn. V noci oranžový jas osvětluje poušť Karakum a vytváří téměř apokalyptickou krajinu. Je to jedno z mála míst na světě, kde se geologicko-průmyslová nehoda změnila v trvalý hořící fenomén, viditelný na kilometry daleko. 26. Letiště, kde přistání je riskantní sázkou. Na karibském ostrově Sint Maarten má mezinárodní letiště princezny Juliany jeden z nejnižších přiblížení na světě. Letadla komerčních linek přelétají jen pár metrů nad pláží Maho před dotykem s dráhou a vytvářejí tak silné porivy větru, které dokážou lidi odfouknout několik metrů dozadu. Dráha je relativně krátká pro velká letadla, což nutí piloty provádět extrémně přesné manévry nad mořem.
Každé přistání se stává veřejnou podívanou, kde turisté drží zábradlí, aby pocítili sílu proudových motorů. Zde insulární geografie a nedostatek prostoru proměnili letiště v jedno z nejextrémnějších a nejnáročnějších míst pro komerční letectví. 25. Řeka, která vře uprostřed džungle. V srdci peruánské Amazonie, nedaleko města Pucallpa, existuje přítok známý jako Šanaj Timpiška, jehož vody mohou dosahovat teplot až 86 stupňů Celsia. Po staletí byla považována za domorodou legendu, dokud vědecké studie nepotvrdily, že v určitých úsecích je teplo dostatečné k usmrcení malých zvířat, která náhodně spadnou do vody. Úžasné je, že se nenachází poblíž žádné aktivní sopky, což by obvykle vysvětlovalo takový geotermální jev této velikosti. Teplo pochází z hlubokých geologických poruch, které umožňují podzemní vodě vystoupit na povrch při extrémních teplotách. V některých oblastech se nad džunglí stále zvedá pára, vytvářející husté a tajemné mikroklima. Je to jedna z mála řek na planetě, kde není nebezpečím proud ani predátoři, ale doslova vroucí voda uprostřed pralesa. 24. Město postavené na toxickém jezeře. Hlavní město Mexika, Ciudad de México, bylo založeno na troskách starodávného jezera Texcoco. Extrémní není jen jeho jezerový původ, ale i měkký a nasycený povrch, který způsobuje, že se některé oblasti propadají více než o 40 cm za rok. Například metropolitní katedrála musela být stabilizována poté, co se výrazně naklonila kvůli různé propadlosti terénu. Problém ještě zhoršuje fakt, že město čerpá obrovské množství podzemní vody, což urychluje propad. Pod asfaltem jsou jílovité vrstvy, které působí jako obrovské houby, jež se pomalu stlačují. Je to megaměsto s více než 20 miliony obyvatel, doslova usazené na nestabilních sedimentech bývalého jezera, což z něj činí jedno z geologicky nejzranitelnějších měst na světě. 23. Přírodní hranice, která odděluje dva oceány. Na nejjižnějším cípu Chile označuje Miss Horn Body, kde se oceán Atlantský a Tichý setkávají s legendární silou. Proudění, větry a absence kontinentálních bariér umožňují vlnám snadno překonávat výšku 10 metrů. Po staletí byl považován za nejnebezpečnější námořní průjezd na planetě. Před otevřením panamského průplavu riskovali tisíce námořníků život při překonávání těchto ledových vod. Extrémní je, že i dnes plavba tudy znamená čelit jednomu z nejnepředvídatelnějších podnebí na světě, kde se během několika hodin mohou vyskytnout bouřky z blesky, hurikánové poryvy a křížená moře. Je to přírodní geografická hranice, která po generace určovala obchodní trasy i námořní tragédie. 22. místo, kde se země rozděluje na dvě části. V oblasti Afar v Etiopii se poušť Dalol nachází v jedné z nejaktivnějších tektonických zón planety. Setkávají se zde 3 kontinentální desky, které se pomalu rozcházejí a vytvářejí viditelné trhliny na povrchu. V roce 2005 se v zemi náhle otevřela trhlina dlouhá více než 50 kilometrů, což je znak toho, že se africký kontinent rozpadá. Kromě své tektonické aktivity je Dalol známý jedněmi z nejvyšších průměrných ročních teplot zaznamenaných v obydlených oblastech přesahujícími 34 stupňů Celsia po celý rok. Jeho kyselé bazény se zářivými barvami obsahují vysoké koncentrace soli a síry, takže krajina vypadá jako z jiné planety. Je to doslova okno do geologické budoucnosti Země. 21. Ledovec, který postupuje místo ústupu. Zatímco většina ledovců světa ustupuje, ledovec Perito Moreno v národním parku Los Glaciares si zachovává téměř výjimečné chování. Nachází se v argentinské Patagonii a tento ledový obr nejenže významně neustupuje, ale pravidelně postupuje tak, že zablokuje rameno Rico na jezeře Argentino. Když je tlak na shromážděné vody příliš vysoký, led se zhroutí v impozantní přírodní podívanou, kdy vznikají oblouky, které nakonec hroutí s ohlušujícími rachoty, slyšitelnými na kilometry daleko. Tento dynamický rovnovážný stav z něj činí ledovcovou kuriozitu v globálním kontextu zrychleného tání. Je to jedno z mála míst, kde led stále odporuje převládajícímu trendu globálního oteplování.
20. Nejpřístupnější ostrov planety. Uprostřed jižního Atlantiku leží ostrov Bouvet, závislé území Norska, považované za nejodlehlejší ostrov na světě. Je téměř celý pokryt ledem a nemá trvalé obyvatele. Jeho pobřeží je tak strmé, že přistání je extrémně komplikované i za příznivých podmínek. Nejzáhadnější je, že v roce 1964 tam byla nalezena opuštěná záchranná loď bez stopy po jejich posádkách. Záhada, která nikdy nebyla vyřešena. Geograficky izolovaný tisíci kilometry otevřeného oceánu představuje Bouvet konec pozemského izolace. Kus zmrzlé sopečné skály ztracený v jednom z nejnehostinnějších moří planety. 19. Nejnižší místo na pevnině. Na břehu Mrtvého moře mezi Izraelem a Jordánskem se nachází nejnižší vyvýšené místo na světě, více než 430 metrů pod hladinou moře. Slanost vody je tolik vysoká, že je téměř 10krát větší než u oceánů, což umožňuje bez námahy plavat na hladině. Extrémní ale není jen záporná nadmořská výška, ale i rychlé klesání hladiny vody kvůli odklonu řek, které je zásobují. To způsobilo vznik obrovských propadlin, které se náhle otevírají na břehu a pohltí silnice a palmy. Je to krajina, která není jen nejnižším místem planety, ale také dramaticky se měnící. 18. Les, který dýchá oheň pod zemí. Ve státě Pensylvánie město Centralia hoří pod zemí už od roku 1962 kvůli požáru v uhelném dole, který se nikdy nepodařilo uhasit. Ačkoliv většina obyvatel byla evakuována, oheň je stále aktivní a může pokračovat stovky let. Země vydává toxické plyny a páru skrz trhliny, které procházejí přes silnice a opuštěné zahrady. Podzemní teplota je tak vysoká, že některé oblasti jsou nestabilní. Centrália se stala extrémním příkladem toho, jak lidská činnost může trvale změnit geografické prostředí a proměnit město v kouřící strašidelné místo. 17. Jezero, které každou zimu mizí. Ve Slovinsku je jezero Cerknica, jedno z největších přerušovaných jezer v Evropě. Během období dešťů se může rozšířit na více než 30 km čtverečních, ale v létě může být téměř úplně vysušeno komplexním systémem podzemních krasových jeskyní. Tento jev nastává, protože vápenatý terén je propíchnut přírodními tunely, které fungují jako obří odtoky. Výsledkem je krajina, která se střídá mezi splavným jezerem a suchou loukou během několika měsíců. Je to připomínka, že i něco zdánlivě stálého, jako je jezero, může být v určitých geologických kontextech dočasné. 16. Nejméně větrné obydlené místo na světě. Na východní Antarktidě je vědecká stanice Commonwealth Bay, známá tím, že zde byly naměřeny některé z nejsilnějších větrů na pevninském povrchu Země. Katabatické poryvy větru pravidelně přesahují 240 km za hodinu, poháněné studeným a hustým vzduchem sestupujícím z vnitrozemí kontinentu. Tyto podmínky činí udržování infrastruktury extrémně náročným. Stavby musí být navrženy tak, aby odolávaly stálým silám srovnatelným s prodlouženými hurikány. Je to prostředí, kde vítr není příležitostný jev, ale stálá charakteristika formující krajinu a omezující lidskou přítomnost na nezbytné vědecké minimum. 15. Nejvyšší hora, měřená od skutečného základu. Ačkoliv Mount Everest je nejvyšší nad hladinou moře, sopka Mauna Kea na Havaji jej převyšuje, pokud se měří od svého skutečného základu na dně Tichého oceánu. Od mořského dna až po vrchol dosahuje Mauna Kea výšky více než 10 200 metrů, čímž je absolutně nejvyšší horou planety, jenže více než polovina této výšky zůstává pod vodou, což zcela mění naše vnímání toho, co opravdu znamená nejvyšší hora. Extrém to nekončí. Její vrchol, téměř 4200 metrů nad mořem, může být pokryt sněhem i v tropickém pásmu, zatímco podmořský základ spočívá v abysální tmě. Navíc obrovská váha sopky doslova deformuje zemskou kůru pod ní a propadá ostrov o několik tisíc metrů. Je to obr, který nejen stoupá k nebi, ale také tlačí zemi dolů svou vlastní hmotou. 14. místo, kde nikdy oficiálně nepršelo. V McMurdo Dry Valleys v Antarktidě existují oblasti, kde nebyl zaznamenán žádný významný déšť téměř 2 miliony let. Tyto údolí, chráněné horami blokujícími vlhkost a sužované intenzivními katabatickými větry, uchovávají krajinu tak suchou, že sníh, který padá v blízkých oblastech, se doslova sublimuje ještě předtím, než se usadí. Je to jedno z prostředí na planetě nejvíce připomínající Mars.
Je ohromující, že navzdory těmto podmínkám byly pod ledem nalezeny hyperslané subglaciální jezera, která zůstávají tekutá i při extrémně nízkých teplotách pod bodem mrazu. Na některých místech led zbarvuje oxidované železo do červena, vytvářející vodopády připomínající zmrzlou krev. Je to ekosystém tak izolovaný a extrémní, že ho vědci studují jako model, aby pochopili, jak by mohla existovat mikroskopická forma života ve vesmíru. 13. Vesnice žijící ve výšce přes 5000 metrů. V andské oblasti Peru se nachází La Rinconada, považované za nejvýše trvale obydlené lidské sídlo na světě, ležící více než 5100 metrů nad mořem. V této výšce je koncentrace kyslíku asi polovina oproti hladině moře, což způsobuje, že i jednoduché úkoly jako pár kroků mohou způsobit dušnost u těch, kdo nejsou adaptovaní. Přesto zde žijí tisíce lidí přitahovaných zlatou těžbou, v extrémně chudých podmínkách bez oficiální kanalizace a s teplotami, které mohou klesat hluboko pod nulu. Lidské tělo musí produkovat více červených krvinek, aby kompenzovalo nedostatek kyslíku, což zvyšuje riziko kardiovaskulárních problémů. Je to místo, kde každodenní přežití znamená čelit konstantní hypoxii na nejvyšším obyvatelném místě planety. 12. Nejhlubší jeskyně, jaká kdy byla prozkoumána. V masivu Arabika v Abcházii se nachází Veriovkina jeskyně, která klesá více než 2200 metrů pod povrch země, čímž se stala nejhlubší známou jeskyní světa. Aby speleologové dosáhli nejnižšího bodu, musí sestupovat dny úzkými průchody, vertikálními šachtami a zatopenými sifony v absolutní tmě a teplotě těsně nad nulou. Na dně byly nalezeny mikroskopické formy života přizpůsobené tlaku a úplné absenci slunečního světla, kromě podzemních jezer, která zůstala izolovaná tisíce let. Každá expedice vyžaduje logistiku srovnatelnou s polární misí s podzemními tábory umístěnými více než kilometr pod povrchem. Je to doslovný sestup do útrop planety, kde povrchový svět přestává existovat. 11. Bod, kde se stýkají 4 země v jednom rohu. Na jihu Afriky existuje téměř surrealistický geografický bod, známý jako čtyřstátí Kazungula, kde se setkávají hranice Zambie, Zimbabwe, Botswany a Namibie na velmi omezeném prostoru na břehu řeky Zambezi. Desítky let se vedly debaty, zda tyto 4 země skutečně sdílejí jediný přesný bod, nebo zda existují malé pásmy, které to znemožňují, což vyvolávalo diplomatické spory a protichůdné mapy. Dnes přes tento úzký říční pás vede mezinárodní most spojující Zambii a Botswanu v bodě, kde jen pár metrů odsud začínají další 2 suverénní území. Je to místo, kde se politická abstrakce hranic zhmotňuje na pár metrech čtverečních, ukazujíc, že geografie neznamená jen přírodní extrémy, ale i lidské hranice, soustředěné v téměř neviditelném koutě mapy. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a dát lík, abyste mohli dále objevovat neuvěřitelná fakta o každém koutu našeho mimořádného světa. 10. Nejlépe zachovaný impaktní kráter na planetě. V poušti ve Spojených státech, v Arizoně, se nachází meteorický kráter, téměř dokonalá jizva o průměru 1,2 kilometru, způsobená nárazem železného meteoritu před asi 50 000 lety. Zarážející je, že kráter je tak dobře zachovalý, že vypadá jako nový, ačkoliv k události došlo, když se lidé teprve začínali rozšiřovat po americkém kontinentu. Meteorit letěl rychlostí přes 40 000 km za hodinu a uvolnil energii odpovídající několika moderním jaderným bombám. Na rozdíl od jiných kráterů erodovaných časem umožnila suchost prostředí, že okraje zůstaly jasně definované. Vnitřní stěny ukazují geologické vrstvy, vystavené jako stránky vytržené z historie Země. Bylo to tak užitečné pro vědu, že posloužilo jako cvičiště pro astronauty programu Apollo, kteří zde nacvičovali průzkumné techniky před cestou na Měsíc. Je to jedno z mála míst, kde lze jasně vidět kosmické násilí, které stále ohrožuje naši planetu. 9. Moře, které tvoří duchy mraků v poušti. Na pobřeží Namibie se poušť Namib setkává s Atlantským oceánem v jevu tak extrémním, že vytváří husté mlhy uprostřed vyprahlých dun.
Tato mlha, vyvolaná studeným bengalským proudem, se posouvá do vnitrozemí a vytváří oblast zvanou námořníky po staletí jako pobřeží kostí, kde nespočet lodí narazilo a nebyly schopné se v mlze orientovat. Nejpozoruhodnější je, že tato mlha je hlavním zdrojem vody pro mnoho organismů pouště. Specializovaní brouci se za úsvitu postaví na vrchol dun a natočí své tělo tak, aby na svém krunýři kondenzovali mikrokapičky, které pak sklouznou až do jejich úst. Je to ekosystém, kde oceán nepřináší déšť, ale spíše páru a kde přežití závisí na zachycení vlhkosti zavěšené ve vzduchu. 8. Nejsuchější trvale obydlené místo v Evropě. Na jihovýchodě Španělska, v provincii Almería, se nachází poušť Tabernas, považovaná za jedinou opravdovou poušť na evropském kontinentu. Zde může roční srážkový úhrn klesnout pod 250 mm, vytvářejíc aridní krajinu, která byla scénou mnoha klasik westernových filmů. Ohromující není jen nedostatek deště, ale extrémní eroze, která vytesala Badlands a suchá údolí, jež vypadají, jako by byla vytržena z jihozápadu USA. Ojedinělé přívalové deště mohou během několika minut proměnit suché koryto v ničivou povodeň, čímž vzniká brutální kontrast mezi dlouhotrvajícím suchem a náhlými záplavami. Je to evropský kout, kde klima narušuje zelený obraz, který mnozí spojují s kontinentem. 7. Nejvyšší vodopád na světě, v srdci Venezuely, v Národním parku Canaima, se z výšky 979 metrů řítí vodopád Salto Ángel. Nejextrémnější je, že volný pád vody přesahuje 800 metrů, což způsobuje, že velká část vody se rozpráší v mlhu dříve, než dosáhne země, tvoříce plovoucí oblak viditelný na kilometry. Vodopád pramení na vrcholu Tepuje, což jsou stolové hory s téměř svislými stěnami, které patří mezi nejstarší geologické útvary na planetě. Během suchého období může průtok výrazně klesnout, takže vodopád jakoby mizel ve vzduchu. Je to představení, kde je svislost tak extrémní, že voda se doslova mění v mlhu ještě před dokončením svého pádu. 6. Nejaktivnější sopka v Evropě. Na italském ostrově Sicílie se tyčí Monte Etna, jedna z nejaktivnějších sopek na planetě. S frekventovanými erupcemi dokumentovanými od starověku je její činnost tak stálá, že periodicky mění svou nadmořskou výšku hromaděním lávy a částečnými sesuvy. Překvapivé je, že navzdory této neustálé hrozbě zde žijí tisíce lidí na jejich svazích, kteří těží z extrémně úrodné půdy vzniklé sopečným popelem. V zimě je možné lyžovat na zasněžených svazích, zatímco z kráteru stoupají sloupy kouře. Je to extrémní příklad soužití člověka s nepředvídatelnou geologickou silou, která po tisíciletí přetváří krajinu. 5. Největší poušť na světě je ledová. I když většina lidí při slově poušť myslí na písečné duny, nejrozsáhlejší pouští na planetě je Antarktida. Technicky je to polární poušť, protože přijímá méně ročních srážek než Sahara v rozsáhlých vnitrozemských oblastech. Na některých místech antarktického vysokého plato sníh odpovídá jen několika centimetrům vody ročně. Extrémní je, že led může dosáhnout tloušťky přes 4 kilometry a uchovává téměř 70% sladké vody planety. Pod touto kolosální hmotou se nacházejí celé pohoria, jezera a horské řetězce pohřbené pod ledem. Je to tichá poušť, kde je zima a sucho tak intenzivní, že i bakterie bojují o přežití. 4. Nejvyšší zaznamenaná teplota na Zemi. V údolí smrti ve Spojených státech byla v roce 1913 naměřena teplota 56,7 stupňů Celsia v místě Furnace Creek, dlouho považovaná za nejvyšší oficiálně zaznamenanou teplotu na planetě. Kombinace nízké nadmořské výšky pod hladinou moře, suchého vzduchu a hor zadržujících teplo vytváří skutečnou přírodní pec. Povrch může dosahovat teplot mnohem vyšších než vzduch, dostatečných k vážným popáleninám při dlouhém kontaktu. V létě krajina jakoby vibrovala pod neustálými fatamorgánami. Je to místo, kde teplo nejen obtěžuje, ale může se rychle stát smrtící hrozbou pro ty, kteří jeho intenzitu podceňují. 3. Nejmenší trvale obydlený ostrov na světě. Ve státě New York na řece Svatý Vavřinec leží ostrov Just Room Enough, považovaný za nejmenší obydlený ostrov na světě. Má velikost právě tak, aby se na něm vešel dům, jeden strom a malý venkovní prostor, zcela obklopený vodou v několika metrech.
Když hladina řeky stoupne, může být části pozemku zaplaveny, takže dům působí, jako by plaval. Extrémem zde není klima ani výška, ale měřítko. Je to ukázka, do jaké míry lze definici obyvatelného ostrova zmenšit na absolutní minimum. Druhé místo s největším množstvím srážek na planetě. Ve státním indickém státě Meghalaya se nachází Mawsynram, uznávaný jako místo s nejvyšším průměrným ročním úhrnem srážek na světě. Zde může spadnout více než 11 000 mm deště ročně, především během monzunu, kdy vlhkostí nasycené mraky narazí na kopce Khasi. Domy jsou přizpůsobeny s šikmými střechami a zesílenými konstrukcemi, aby vydržely prakticky nepřetržité deště po měsíce. Cesty se během několika hodin mohou stát prudkými toky. Je to prostředí, kde dominantním zvukem většinu roku je nepřetržitý dopad deště na zem a střechy. První, nejhlubší bod na pevninské zemské ploše, který je přístupný suchou nohou. Na pobřeží Mrtvého moře, konkrétně na Jordánském břehu, se nachází nejnižší přístupný bod na pevnině, který lze navštívit bez ponoření do oceánu, více než 430 metrů pod hladinou moře. Tato prohlubeň je součástí velké příkopové propadliny, tektonické pukliny, která prochází Blízkým východem a východní Afrikou. Šokující je, že koncentrace soli je tak extrémní, že ve vodách prakticky nežije makroskopický život a vzduch, hustší díky zvýšenému tlaku, obsahuje nepatrně vyšší koncentraci kyslíku než oblasti ve vyšších nadmořských výškách. Je to místo, kde je gravitační tíha geografie skutečně cítit. Jste v nejnižším bodě, kam můžete sestoupit, aniž byste opustili suchý povrch planety. Po seznámení se s těmito 35 extrémními geografickými fakty o naší planetě nám řekněte, který z nich vám přišel nejpůsobivější? Zanechte svůj komentář a uvidíme, kolik z nás vybralo to samé. A když už mluvíme o výběru, to nejlepší, co můžete udělat, je podívat se na video, které najdete na obrazovce. Tak společně se staneme opravdovými odborníky na geografii a budeme mít vždy co vyprávět. Ale než odejdete, nezapomeňte se přihlásit k odběru a dát "to se mi líbí", aby jsme mohli pokračovat ve společném učení. Uvidíme se ve videu.